Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s novým videem a novou hrou, která se jmenuje Hell Architect. A je to prolog. Prolog dneska znamená demo v podstatě. V podstatě je to něco jako takový ještě horší předběžný přístup. No, něco v tom smyslu, je to v podstatě demo. A je to demo, který bude dostupný pro všechny smrtelníky a hříšníky od 9. června, myslím, že. Já možná tohle trochu stáhnu. Možná stáhneme main volume. Uvidíme. Každopádně, tahle hra vyjde někdy letos, myslím, že. Kdo ví, ať napoví, hlavně cena. Uvidíme, kolik to bude stát. Každopádně Prolog si budete moci vyzkoušet již brzy. Já ho mám tady od nich předběžně. Mám předběžný přístup k předběžnému přístupu k Prologu. No, Hell Architect, co to je? No, je to takový simulátor kolonie, netradiční kolonie, kolonie v pekle. Stavíte peklo. Stavíte peklo, kde musíte mučit hříšníky a hlavní surovina je utrpení. Utrpení, které získáváte tím, že je vaříte v kotli nebo je mučíte na 101 další způsob. A hra je to zajímavá, je to taková kombinace trochu Oxygen Not Included a jedné hry, která se jmenovala Hemmerting, což jste u mě neviděli, pač jsem se na to vykašlal a nenatáčel to. Protože jsem v tu dobu neměl úplně moc náladu na hraní nových her a ta hra mě po 4 hodině přestala strašně bavit. No, tohle je docela zajímavý, podíváme se na to. Je tady sandbox, já nevím, jestli ten sandbox je dostupný. Vypadá, že je dostupný. OK, na to se nepodíváme, my se podíváme na scénář. Já mám nějakou hru rozehranou a my se do ní vrhneme, do té rozehrané hry, jenom se mrkneme na scénář. Je tady už tutoriál, to je super, ta hra vám to vysvětlí, je to tam nadabovaný. Dostáváte úkoly a plníte, stavíte, ono vám to vysvětluje, co máte dělat, co se dělá a tak dále a tak dále. Takže to je docela fajn, no a pak vás to hodí do prologu, do scénáře v prologu a další scénáře tady budou určitě, tady je posouvátko, ale zatím to nikam neposouvá, je tady scénář, který není dostupný, no tak když si dáme prolog, ono to přehraje takový hezký videjko, tak to si dáme a pak já si načtu hru, kterou už mám rozehranou. Obtížnosti 3, nebe, peklo a peklo, inferno. No a my si teda tady rozjedeme, nebo budeme pokračovat v mý rozjetý kolonii, no v pekle, mým rozjetým pekle. Já se omlouvám všem, kteří jste měli sluchátka, proč jistě vaše pravé ucho obdrželo více decibelů než to levé. To jsem si nevšiml, já jsem to hrál normálně přes repráky, až teďka jsem to pustil přes sluchátka a mají to trošku nevyvážený. Nemají to vycentrovaný, no to je jedno. Jsou detaily, každopádně tady máme naše milé pekelníky, tady máme naše, pozor, příběh, že hříšníky. OK. Tak, tohle je peklo. Peklo je 2D, podobně jako v Oxygen Not Included. Máte několik jednoduchých příkazů, nejdůležitějším je kopání. X-kem si tady můžeme vykopat něco. No, tady jsme zrovna kopali, tady máme příkazy nandaný, aby mi tady kopali uhlí. Máte základních několik surovin. Hlína, uhlí a kov. A my potřebujeme všechno vykopat, tady si máme takhle vykopání, jenže on se tam nedostane, my tam potřebujeme žebřík, tady máme nějaký budovy, jak se tady postavíme, žebřík, já nemám hlínu, a já nemám hlínu, olele, počkej, my musíme nakopat nějakou hlínu, pojďte mi vykopat tohle to tady. Zatím asi. Tak, dobrá. No co se tady děje? Co se tady děje? To ještě si projdeme teda nahoře. Tady máme hlavní surovinu. Suffering, utrpení. Tady nahoře máme ingredience, což znamená exkrementy, maso a houby. To jsou taky základní
ingredience, ze kterých děláte jídlo, ano, z exkrementů děláte pití, tady máme špinavou vodu a vodu klasickou. Tak, co tady probíhá? No, základní věc je, že máte, potřebujete zajistit jídlo a pití. Pití je jednoduchý, postavíte latrínu, oni tam vykonají potřebu, ta potřeba směřuje sem, což se jmenuje water squeezer, vymačkávač vody, no, z těch exkrementů oni vymačknou kašičkou kapičku vody špinavý, tu hodí tady do kýble, což je další budova nebo další stanice a to pak pijou. No, podobně to funguje trošku s jídlem, tady roste nějaký maso z hlíny, tohle to spotřebovává hlínu, hlína a produkuje to maso, každých, tohle jsou cykly v podstatě jako progres, takže každých 30 vteřin asi, jo, to produkuje maso, to maso pak jde sem, tady ho vaří a ten výsledný produkt, což se jmenuje Smelly Gloop, jde sem a oni to konzumujou. Tím naplnějí tady naši milí, můžu nějakou kliknout z vás, nebo všichni jste nějakým způsobem zaměstnaní, všichni jste nějakým stavit toho třeba. Tím oni naplňují své potřeby, takže tady Eve, která její hřích je, že jste Pride jako pícha, ne? Že je příliš pyšná, aby pracovala čestně. Kopání trvá tomuto hříšníkovi o 50% déle než ostatní. No, fuj, to je pěkný hnus. Každopádně tady vidíte tyhle základní potřeby. Tady máme jídlo, tady máme pití, nebo žízeň, hlad, žízeň, tady máme spánek a tady máme potřebu na záchod. Sanity, ta příčetnost je v podstatě jakoby level, pokud jsem to pochopil dobře. Sanity, tak oni jako levelují, možná ztratí postupně tu příčetnost, nejsem si jistý. Každopádně, na spaní slouží ta krabice, respektive, když si dáme tady rest, tak můžete postavit i postel. Každá ta věc vyžaduje nějaký základní suroviny, jakožto hlínu, jakožto uhlí nebo kov a tak dále. Lepší pak věci vyžadují už to utrpení. Utrpení je tady. Utrpení získáte utrpení. Utrpení získáte tady v těch krásných mučících stanicích. Tady máme tu, jak se to jmenuje, Iron Maiden, železná dáma, slečna, něco takového. Ne ta kapela. A tohle z toho slouží, tady přiřadíte nějakýho chudáka, hříšníka, tady jeden přiřazen, Christopher. A tady máme ty cykly a každý ten cyklus, nebo jakmile naplní ty cykly, bum, až tam bude osmička, 8 z 8, bum, tak mi to přidá suffering, utrpení. A on trpí a těží mi vlastně to utrpení. To utrpení já používám pak jako ke stavbě lepších budov a tady k splnění úkolů, což je stavba speciálního monumentu pro Belzebuba. No a každý tohle z toho mučící zařízení nějakým způsobem toho hříšníka vyčerpává. Tenhle z Iron Maiden, můžete, vždycky jsou nějaký popisky, ne vždy jsou úplně užiteční přímě, někdy jsou úplně k ničemu, ale tyhle z Iron Maiden, tak oni je unavujou a v podstatě nutějí, chce se jim pak víc na záchod, což je strašně dobrý a důležitý. Protože pak, když jdou na záchod, vy z toho máte vodu. Jo? Oni jdou na záchod, vykakají se, vyčurají, asi se vykakají spíš, exkrementy jdou sem a vy máte vodu na pití. Samozřejmě nebudou pít celou dobu jenom tuhle tu hnusnou špinavou vodu, vy si pak můžete postavit tohle to lepší zařízení, to já jsem tady postavil, drinking, blblblbl. To je water purifier, čistička vody, ta už stojí, víte, 100 suffering. Nejenom, že stojí 50 hlíny, 25 kovů a 25 uhlí, ale ještě 100 suffering. A ono to čistí tu vodu. Takže já upřímně nevím, jestli díky tomu, že to čistí tu vodu, jestli to dělá to, k tomu používáte tu špinavou vodu. A jestli to dělá to, že ty vody máte víc, protože mi to tak přijde, že jí mám strašně moc najednou. To za prvý. A za druhý, že jim to jakoby rychleji doplňuje tu žízeň. Nebo rychleji zhasí tu žízeň. Efektivněji, řekněme. Tak.
teď tady v každý tyhle různý stanici, no v každý, ve většině, nebo v některých, řekněme, jsou přiřazení říšníci. Tady je přiřazen Nero, tady je přiřazena Veronika, tady je přiřazena Abel. A oni tam makají, oni tam pracují. Vy je můžete odřadit, boom. A je tam značka, že tam nikdo není, tady je to taky napsáno, a já tam můžu někoho přiřadit, on šel teďka spát. Oni budou chodit spát, jakmile budou unavený, tak budou automaticky. Ale vy, když na to kliknete, tak on to bude hledat vhodného říšníka, který ho tam přiřadí. A přiřadilo to tam Nera. Co jsem našel takovou jako... Jo, tady nej, můžu kliknout, OK. Že na něj nejde kliknout, když je přiřazen k té stanici. Když na něj kliknu, tak mi to označí tu stanici, ale musím kliknout na něj, pak mi to označí jeho. Oni mají totiž i nějaký schopnosti a skilly. On má cooking, constructing, digging a brewing. Takže on má různý skilly, hodí se na něco jiného. Tady má nějaký vlastnosti, fire. Má speciální bonusy, když ho přiřadíme k mučení pomocí ohně. A tady pomocí PSN, když si nebo torture with the blood trade. S nějakým, jako z krví. No, takže to jsou takovýhle přiřazování. Pak máme přiřazení i na tyhle ty mučící přístroje. A vy tam můžete přiřadit, jako oni tam zůstanou a jakmile se jim třeba bude chtít na záchod nebo spát, tak z toho vylezou a půjdou se vyspat nebo půjdou na záchod. Nebo je můžu takhle vyhodit z toho. On má strašný hlad. Tak se běž najíst. Oni jedí tady. Tady jedí. Zde máme jídlo. A tady konzumujou ten, jak se to jmenuje, galop, smelly gloop. V podstatě to probíhá, to jídlo i to pití je podobný. Máte nějakou stanici, kde vyprodukují surovinu, tu surovinu zpracujou a má další stanici je výsledný produkt. Takže tři vlastně stanice potřebujete, abyste měli to, co vyžadete, jídlo nebo pití. Tady jídlo se pěstuje samo, na záchod schodějí sami, vodu z hovínek vymačkávají tím, že tam přiřadíte. Tady je Veronika přiřazená, ale tady někde jinde teďka, kde je jinde Veronika? Veronika je tady. A my nemáme suroviny, my máme hovínka, který bychom vymačkávali, takže to je v pohodě. To samý tady taky, že jo. Tady se vaří ten glup. Ale teďka aktuálně asi není co bychom vařili. Ingredience. Je nějaký maso, tak možná spí. OK, to je jedno. Teď zkusíme se podívat na nějaký lepší maso, nebo lepší jídlo. Já můžu postavit tuhle tu farmu na houby. Tady jsou další stanice, když zaskroluju dolů. Tak tady máme polní kuchyni a máme tady nějaký nákladák s jídlem. Zkusíme, jenže já tady potřebuji prvé udělat tyhle žebříky, abychom natěžili to uhlí. Takže uděláme tohle, já to trochu zrychlím. A jo, zatím jako, je to relativně jednoduchý, ten řetězec tady. Ale už jsem narazil na takovou jako komplikaci, že najednou v určitém momentě docházela jako brutálně voda. Jako, ale jako extrémně, najednou jako pět nebo čtyři, pět hříšníků bylo, měli prostě žízeň a neměl jsem pití a tohle. Jak toho dosáhnout, abyste měli pití, protože pití získáváte pouze z toho, když se budou vykakat, že jo? Takže jak je donutit, aby kakali? No pomocí těch Iron Maiden, protože ty je nutí kakat. Jo, ty jim zvedají potřebu jít na záchod. Takže jsem jich tady víc postavil. Já jsem měl jednu, tak jsem postavil další tři a přiřadil jsem tam kolonisty. Oni jsou tady přiřazení, no kolonisty, říšníků, oni jsou tady přiřazení, ale tahle spí zrovna, to je super, tady má značku, co dělá. Ten tady nikdo není přiřazen, tak tam jako přiřadíme, jde tam Able. Jo, ona tam jde, ale ona tady těžila, tak jedno, dva jsou tady. Říšníci se vám přidělávají každých 10 minut, koukám, ale teď to už zmizelo, takže už jsem asi na maximum možná, 10 říšníků. Nevím, možná, když něco postavím, tak se to rozšíří. Každopádně, máme vytěžíno, respektive pojďte těžit ještě sem. Potřebujeme i hlínu, hlíny máme málo, potřebujeme i hlínu, tak pojďte těžit tohle z toho. Tak. A pojďme postavit, a to zase trošku zpomalím, jídlo, mushroom, já už tu hru můžu dokončit, já mám poslední suffering na ten monument, třetí fáze, možná bude čtvrtá, nevím, ale radši vám tady ukážu pár věcí ještě a pak si můžeme když tak podívat na konec tohohle scénáře.
Tak, my tady dokončíme, tady rozšíříme ještě tohle. Na to stavení a na všechno jsou tady klávesové zkratky, třeba stavení C-čkem. A když si základní věci, jako žebřík a platformu nebo plošinu, tak je to C2. Zvláštní. Případně, jo, zkratky to jsou. Tady mi rostou houby teda. Tady předpokládám, že nikoho nepotřebuju. Ano, hlínu zase měním na houby. Takže hlína je tady velmi jako důležitá, protože vám ji automaticky spotřebovávají tyhle ty farmy na jídlo. Na maso, na houby. Tak, my budeme mít takhle houby nějaký díky tomu a já si tady dám jídlo a tady bude tohle z toho Field Kitchen. To postavíme takhle a dáme to sem. Tady určitě budeme potřebovat někoho, kdo tam bude, řekněme, kdo tam bude. Tak, já myslím, že vás tady nepotřebuji, lidičky, abyste tady už se mučili. My tady máme pak ještě tenhle kotel. Kotlík slouží taky k mučení. Těch mučících přístrojů a zařízení je tady víc, tenhle kotlík. Bude mít třeba jinou rychlost přidávání toho suffering, bude vhodný pro jiný říčníky, ale taky dělá jiné věci. To znamená, zatímco Iron Maiden je unavuje a nutí je na záchod, ten koupel králů, jak se jmenuje tenhle kotel, tak z ní mají žízeň a chce se jim spát. Jo, takže když máte problém s pitím, není dobrý obsazovat koupel králů. Třeba. Asi, že? Hele, tady se nám zasekl jeden chudák. Já ti postavím tady tohle sto. Plošinky ti tady postavím. Co tohle sto zbude? Já můžu spadnout dolů. Nevím, jestli tady nějaká fall damage nebo nějaký takovýhle věci, ale asi ne, snad. Postavíme ti tady platformy. Dobrý. Tak, tady nikdo není, takže tady musíme někoho přiřadit. A víte to, že práce tady na tomhle, z toho mají žízeň, z toho mají, chce si jim na záchod, mají z toho hlad a chce si jim spát. Tak to je samá lepší věc. Občas se může stát, že vám to bude furt problikávat a to znamená, že nemáte žádného volného vhodného říčníka. Tak, tady se vaří, používáme maso a houby a vytváříme jednoduché jídlo. Tak. Bum. 10 jednoduchého jídla, takže když se koukneme na jídlo, tak máme 415 smelly gloop a simple meal. A my to jídlo máme technicky vzat tady na skladě nějakým potenciálně imaginárním. Ale aby ho mohli to jídlo skonzumovat, musíme postavit tu třetí budovu, že? Jak jsme říkali, všechno tady ve třech jakoby budovách, ve třech stanicích. Záchod, vymačkávač, kýbl, farma na maso, tady vaření, tady korito, to samý tady. Farma na houby, grill a třetí věc bude food truck. Postavíme tady a sem budou chodit pro jídlo. Já tady zatím postavím ještě žebřík, ať si to tady takhle jako propojíme. Já nemám hlínu. Okay. Hlína došla. Prosím pěkně, tak tady vykopejte tohle. Nevím, jak moc daleko můžou takhle kopat. Minimálně 3 políčka od sebe můžou. 1, 2, 3. Mají, a myslím, že i to čtvrtý můžou vykopat. Mají docela dlouhý lopaty. Tak, tady už jedou to jídlo. Víte to? Že tam si budou chodit automaticky sami. To jim zahání hlad, ale zase se jim chce víc na záchod. Takže jo, jakoby částečně to podobný tomu Rimworldu, akorát tu nemusíte řešit plyny a vodu, jakoby potrubí a elektřinu a takové věci. Možná tady přibudou nějaké další věci podobného rázu, kdo ví. Nějak daleko jsme se extra nedostali, nevím, jestli tady nějaký jako výzkum nebo něco, jsou tady dekorace, můžete tady umístit nějakou, tady máme nějakou sloup z lebe, který máme louče různý. Ty dekorace, nevím úplně, co dělají, vy si tu můžete přepnout jakoby filtr na dekorace. Možná vám něco přidávají, tady jsou nějaký legendy či co. My jsme tu vykopali knížky, tady byly takové knížky, počkejte, a já nevím, co to dalo. Tady je mimochodem atomovka někde. Byla. Už není? Zmizela? Ono to zmizelo? Wait. To tady bylo?
Tady jsem kopal, tady byly knížky, to zmizelo. A byla tady atomovka, Fat Man 2 se to jmenovalo, což je, že jo. Jak se jmenovalo? Little Man a Fat Man? To byly atomovky na, za druhý světový války? Nevím, ty to ani nic není, žádný extra předměty. OK, zmizelo. Zajímavé. Třeba to byla dočasná záležitost. Tak, no a pojďme sem. Nemáme suroviny, nemáme hlínu, musíme těžit spousta hlíny. Pojďme těžit hlínu. To bude samá hlína. Tady pojďme vytěžit větší strop, tak. Tak, můžeme vytěžit i tohle, třeba i tady uděláme další prostor. Dobrá, máme suffering spousta, já můžu postavit tady tohle, no 900 potřebuji, já potřebuji 900, tak nemáme spoustu sufferingu, OK. Ale jídlo a pití, koukejte ty vody, tyba, já jsem postavil jeden tenhle, tohle filtrování na tu špinavou vodu. Ve stejném množství kolonistů, já měl co dělat, abych měl 10, 15, 20 špinavý vody. A hned to pili, že jo? Jak se postavil tohle, tak oni najednou máme 900 vody. Jak je to možný, tyjo? To je nějaký brutální nárůst tam. Takže pádi, máme nějakou hlínu, takže zase už pěstujeme, máme ingredience nějaký, máme houby, maso nemáme, potřebujeme další farmu na maso, tak postavíme další farmu na maso, to je jednoduchý, hele. Flash farm. Můžu dát sem třeba, proč ne? Tak, můžeme dát nějaký dekorace, jak úplně nevím, čemu slouží, ale můžeme. Můžeme dát poličky tady nahoru, nemůžeme. No to nemůžete stavět, protože to jakoby, ono to zabírá celé místo, ale můžeme tady na tohle. Super, to postavíme sem. Možná můžeme jako ještě třeba sem bychom mohli, pak, nevím. Tady nemůžeme, ok, tak nic. Tady mají spaní, zatím máme jenom takhle. Můžeme postavit možná postel nějakou. Tady je postel, to stojí 50 suffering, teď se mi nechce platit za suffering. Pač potřebujeme co nejvíc suffering, můžeme vyrobit. Tak, jediné, co mě trošku teďka jako tady krká, je, když máte třeba build a nevšimnete si toho, tak nemůžete na nic kliknout. Jo? Když máte otevřený build, tak prostě na nic nekliknete. A kolikrát mi to jako, co, proč to nejde? He, jo, já to musím zavřít, aha. Takže buď to zdát, vybrat select, anebo Z-kem, teda u nás Y. A pak můžete, pak se tam objevíte pazoura, můžete klikat na věci. Tady přiřadíme lidi, hříšníky. Christopher se jde mučit, tak Abel se jde mučit, běžte se mučit. Budeme mít utrpení a můžeme mít sem i. Můžeme mít, Matthew, šup tam s tebou. Běž tam. Tak. Výborně. A všichni se mi tady mučejí a vařejí. Jo, už to narůstá, 730 máme. Tak, když se koukneme na ty mučící tady tyhle ty věci, tak máme jednak to Iron Maiden, Koupel králů, Bath of Kings, Furnace, nějakou pec, ta stojí teda 100 suffering, 100 utrpení. Freezer, mrazák zase tu máme, že jo, pak je ten zubař. Tahle sekce té hry bude nejzábavnější. Jo, tahle sekce jakoby různých vynálezů, výmyslů, stanic, kde se budou mučit a takhle, to bude super, to bude zábavný. Otázka je, co ta hra jakoby, jak půjde do hloubky, jo, jestli to je nějaký výzkum, jo, jestli budete, jak budete jakoby, jak bude vypadat progres v té hře. Jak budete postupovat dál, co budete dělat a jak budete odemykat nějaký věci, nevím zatím. Jsou nějaký priority, co to je, nevím. A tady máme seznam lidí, to jsem ani neobjevil tohle z toho. Priority možná ještě ani nejsou. Jo, jsou, počkej, to si klikáme na něco. Use left click to increase. Počkej. Ale kam left click? To možná ještě není. No, nemyslím jako možná, že to není hotový, ale možná to ještě není jako odemknutý, nevím. Každopádně tady máme, akorát to kvičení by mohli trošku nějak, ono, čím jste víc zazumovaný, tím je to hlasitější. To je nepříjemný trochu, přímě, ale hlavně je to taky pak dost monotónní a dost otravný po pár, klidně po dvou hodinách hraní, už mě to relativně jako otravovalo, takže s tím by bylo taky docela dobrý něco udělat možná. Tady máme ale seznam našich hříšníků, což je super tohle z toho, vidíte, jaký mají stav,
co se jim líbí, nelíbí. Tady vidíte, co potřebujou, nepotřebujou, jo, co mají naplněno, to je krásně, jaký to barevní rozdíl, to se jim líbí, tady jsou jejich skilly všechny pohromadě, tady jsou modifikátory, to znamená, oni mají aury nějaký, what? Nerova aura, Nero dává někomu auru, Nero. Počkej, Nero, to je jako ten císař, Nero. Oh, kdybyste mohli tady mít, někdo udělá, jestli to bude podporovat mody, tak někdo udělá mod na historický osobnosti třeba, takže tady budete mít Napoleona, co já vím, vše možný další historické osobnosti ze všech období a věků a staletí a zemí a tak dále. Tady je fronta, co dělá, co se chystá dělat. Tady jsou nějaký traity, což jako nějaký vlastnosti. Tady je hřích, kterým se prohřešil. A já můžu koupit hříšníka z Limba. Hříšník je už v pekle. Wow. To ten tutoriál třeba vůbec neukázal tohle z toho. Tenhle panel. Zajímavý. Jsem teda na to teďka přišel. Tady je světlo. Světlo nevím, čemu slouží. Frank, který je váš jako poradce, říkal jenom, že to vypadá hezky. Že to je jako útulný v tom pekle. Díky tomu, tak nevím. Možná jim to zvedá, jako jestli tady je něco jako nálada. A to tady není, takže nevím. Zajímavé. Každopádně, pojďme kliknout na tohle. Build. Postavíme další, odehraje se nějaký zase část. Nebo se bude stavit chvíli, ok, tak to zrychlíme. Tak, vypadá to, že v tomhle misi, v tomhle prologu, my máme hlínu, zase ta hlína je pěkně otravná, teda upřímně vám řeknu, to on se taky vykopej. Možná vykopejí celý tohle, to tady uděláme když tak podlahu pak. Mám jenom jednoho volného. Hele, vysmahni, tolik vás tam nepotřebujeme. Tak, tomu se chce spát, nemá kde, oni byli obsazený postele. Ale máme 10 lidí, to je jasný, že dvě postele moc nebudou stačit, ale vypadá to, že zatím v pohodě, jako to jsem viděl poprvé, že neměl kde spát. Takže asi dobrý, to je v půlce. Můžete něco rozebrat taky? Ha, což je zajímavý. Tohle z toho. To dekonstrukt. Jo, třeba Dick se pohybuje taky po těch čtverečkách, po tom gridu, ale tam myš jako působí tak nějak jako dá. Dekonstrukt je vyloženě jak kdyby trh. Jako sekaně působí strašně. Jak konzolovitě, jo? Když přepínáte pomocí gamepadu, prostě zvláštní. No to bude určitě na konzole. Nejmáme třeba na Switch nebo něco takového, si myslím, že by to mohlo být, nebo hodilo by se to zahledat. To je náš poradce Frank. Ano, máme ten monument Belzebubovi. Já jsem zapl nahotu tady v té hře. Tady Lilith nám ukazuje své přednosti. Takže máme monument. Tady s Bimbasem i. Aha. Well done. Ten art se mi líbí, ten art je pěkný. Tak, full version, a to jsme dohráli teda v tom případě. OK, to jsme dohráli. To je akorát docela, jsem nechtěl dělat další video. Takže, líbil se vám prolog, tak to se vám bude jistě líbit plná verze, ve které najdete 7 kampaní, 10 nových leg... OK, Adolf, já jsem si říkal, že by tady mohlo být něco takového. Pokročilý sandbox, ještě tam sandbox. Tohle je relativně rychlý, tohle zvládnete za celý ten prolog, tutoriál a ten scénář zvládnete tak za 2 hoďky, si myslím, v pohodě, 2-3 hoďky a sandbox je tam a tam nevím, jako jak moc, co všechno se tam dá dělat. 7 map, pokročilé suroviny, ano, maximum 50 říšníků, 50, bude to stačit, to málo, je to moc. Uvidíme. Výzkum, systém. OK, systém výzkumu. Limbo mechanik. OK, to je zajímavý, jsem zvědavý, co to bude. 69 budov.
Dekorativní základní jídlo, pití, mučící věci, odpočinkový a další a systém krystalů. Okay. A mnohem, mnohem víc. Super, tak to je paráda. Tak to je Hell Architect. Architekt pekel, pekelný architekt, pekelník. Tady jsme skončili. Jako nevypadá to úplně blbě, nečekejte od toho nějakou extra hlubokou propracovanost a la Oxygen Not Included, řekněme. Je to relativně jednoduchý a jsou tam takový ty jako základní návazný nějaký jakoby produkční řetězce, že jo. Hovínko, stlačím ho, vyjde voda. Špinavou vodu dám do filtračního systému, z filtračního systému putuje tady do automatu a to můžou pít, že jo, a tak dále, je to jednoduchý. Je to opět takový to vyvažování. Co je tahle, v čem je ta hra jako relativně originální, je to téma toho pekla. Jo, to je asi nejzajímavější na tom, to, jak to hrajete, že máte takovýhle 2D prostředí, těžíte, stavíte žebříky a to originální úplně není. Jak jsem zmiňoval ten Hammerthing, to už mělo úplně stejný systém a stejný princip, akorát to nebylo tak zábavný. Tohle je otázka, jak moc to bude zábavný, protože jakoby herně mechanicky to asi nebude zas tak úžasně propracovaný, aby vás to drželo desítky možná jo, hodin, stovky určitě ne, si myslím, kdo ví, ale ta zábavnost by v té hře měla být jako na prvním místě, asi ta by mohla nějaký rozmanitý animace, hlášky, vtipy, fóry, prostě nějaký jako narážky na popkulturní dění, jo, a takovýhle věci, všechno tohle by tu hru mohlo udělat jako zajímavou, rozhodně zajímavější než třeba nějakou podobný tituly. No, uvidíme, co z toho v plný verzi vznikne, no podíváme se na to pak v plný verzi, co a jak. Každopádně z prologu je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Hell Architect Prolog a my se jako vždy, počkejte, vlastně, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.